Firma Vite Automotive v závodu v Ostrově na Karlovarsku vyrábí kliky dveří automobilů. Najdeme je ve vozech světových značek BMW, Volkswagen, Volvo či Mercedes. Ve spolupráci s Toyotou v Ostrově instalovali technici automaticky naváděné vozíky. Sami se pohybují prostorem haly pomocí magnetické pásky nalepené na podlaze. Jsou to vozíky, které jsme pořídili zhruba před rokem. A jsou to vozíky, které fungují na principu čtení magnetické pásky. My jsme zvolili tohle řešení proto, že je nejjednodušší na instalaci. Maximální rychlost stroje 3 km za hodinu. V přední části je umístěný bezpečnostní senzor, který hlídá překážky před ním. Pokud stroj dojede na pomyslný konec pásky, je schopen se o 180 stupňů otočit a vrátit se zpět. Stroj je součástí konceptu štíhlé logistiky, díky níž dochází ve firmách k optimalizaci provozu. Tahač od Toyoty ve vozíčcích, které si navrhla přímo firma Vite, vozí plastové díly z výrobní haly do skladu. V módu tahač uveze až 750 kg. Plynulé řízení křižovatek je zajištěno magnetickými značkami a UVB systémem, který plní funkci pomyslného policisty. Jezdí to 24 hodin denně, 5 dní v týdnu. My vlastně máme princip dvou setů baterií. Ta baterie vydrží déle než 8 hodin. V tom případě my vlastně fungujeme tak, že vždycky na počátku směny baterii vyměníme. Je to jednoduché, je na to speciální zařízení. Vyzkoušená doba je více než 10 hodin, ale my z preventivních důvodů měníme vždycky při začátku směny, takže po 8 hodinách. Trasu vozíků lze jednoduše měnit. A to přelepením pásky na podlaze a rozmístěním značek, kterým je následně v programu Excel přiřazena nová funkce. Stroj je možný ovládat dotykovým displejem, který je buď umístěn přímo na stroji, a nebo je umístěn někde v prostoru. Je to dotykový displej, který je vybaven 4 tlačítky. Každé tlačítko znamená jednu konkrétní trasu. Manipulant ve skladu je vizuálně červeným majákem informován o příjezdu stroje do stanice v prostorách celého skladu. Majáky jsou umístěny na začátku každé uličky. Tady ten pohyb toho materiálu je složitý z hlediska celkové koncepce té výroby. Máme tady vstřikovnu, máme lakovnu a pak finální montáže a každý ten vozík jezdí jinou trasu. My jsme to instalovali proto, že vlastně potřebujeme i nějakým způsobem reagovat na trh práce, kdy samozřejmě ty pracovníci na tom trhu z hlediska té logistiky nejsou. Klient si může vozík zakoupit do vlastnictví, případně může použít krátkodobý nebo dlouhodobý pronájem. My máme tyto stroje v dlouhodobém pronájmu, stejně jakoukoliv jinou manipulační techniku, což je pro nás samozřejmě také výhodné. Ta návratnost se počítá do jednoho roku. My to počítáme tak, že vlastně jeden ten vozík automatický nám ušetří na tom třísměnném provozu 3 lidi, to znamená jeden člověk na směnu. My ty vozíky instalujeme postupně, v tuto chvíli tady máme už 3 kusy na různých trasách a čtvrtý budeme instalovat zhruba na jaře tohoto roku. Dodejme, že firma Vite Automotive s více než 120 letou tradicí má pobočky v mnoha zemích Evropy. Centrálu pak v sousedním Německu.